drazí absolventi, vážení pedagogové, hosté, milí rodiče, blízcí a přátelé absolventů. Sešli jsme se zde ve společenském sále školy oslavit důležitý milník v životě našich milých absolventů. Nadešel významný den, abychom oficiálním a slavnostním způsobem předali úspěšným vycházejícím žákům vysvědčení a výuční list. Den plný radosti, hrdosti a naděje. Je mi velikou ctí a radostí, že vás mohu provázet tak významnou životní událostí. Dovolte mi mezi námi srdečně přivítat vedení školy magistr Zbyněk Rek. Paní starostku, inženýrku Dagmar Sahánkovou a paní Petra Bartoše. Dnešní slavnostní akt doprovází hudbou na trumpetu žák druhého ročníku oboru truhlářské práce Martin Levinský. Dámy a pánové, nyní přichází chvíle, kdy se můžete potěšit pohledem na nastupující úspěšné absolventy učebních oborů, stravovací a ubytovací služby, zednické práce, truhlářská a čalovnická výroba a dvouletého učebního oboru provozní služby. Milí studenti, dnes již absolventi, nastává konečně ta očekávaná chvíle, kdy do svých rukou převezmete vytoužený výuční list. Obdržíte desky, které obsahují vaše zhodněné úsilí, výuční list, závěrečné vysvědčení a pokud jste závěrečné zkoušky vykonali s vyznamenáním, také dárek od školy. Vy sami nejlépe víte, co jste museli obětovat tomu, abyste uspěli, byť se to některým nedařilo úplně podle jejich představ. V průběhu let jste prošli tvrdou prací. Museli jste bojovat s překážkami a výzvami, které na vás kladla výuka, požadavky vyučujících, ale i vlastní vůle, vnitřní motivace, svědomitost, odpovědnost, odvaha a životní hodnoty. Ale vždy jste se zvedli a pokračovali dál. Mnohdy mohly být výsledky ještě o něco lepší, ale úhrnem za to všechny tréninkové bariéry a zátarasy jste úspěšně překonali a ve výsledku stojíte všichni na pomyslných stupňů vítězů. Máte za sebou studium a mnozí z vás vykročí po prázdninách, pokud nějaké budete mít, do života tím, že budete pracovat. Nastává tvrdá realita, uplatnění se dnes na lehké situaci na trhu práce. Obstojí jen ti, kteří budou na sobě pracovat, poctivě docházet do zaměstnání, zdokonalovat se, učit se nové věci, sledovat vývoj ve vašem oboru, protože teorie, technologie, výzkum nových materiálů a pracovních postupů jdou rychlým tempem kupředu a především naslouchat zkušenější. Jan Amos Komenský, jeden z největších myslitelů, pedagogů a filozofů, radí, abyste nevěřili všemu, co se vám předkládá. Zkoumejte tedy vše a přesvědčujte se o všem sami. Pouze vlastní zkušenosti, zvídavost, kritické, nezávislé a samostatné myšlení, různé úhly pohledu, objektivní informace, ověřená doporučení i zdravý selský rozum vás povede správnou životní cestou bez větších karambolů, je klíčem k pravdě, podpoří správný úsudek a rozhodnutí a vyvede vás z chaosu a přívalu informací současného, zrychleného a zahlceného světa.
nezapomeňte na jedno důležité slovo. Slovo označující jednu z nejdůležitějších vlastností, která často mladé generaci chybí. Pokora. Přehnané nároky a sebevědomí vás mohou v realitě všedního dne trošku potrápit. Budete se setkávat s lidmi různého sociálního, profesního a společenského postavení, kteří se k vám budou chovat tak, jak vy se budete chovat k ním. Někteří z vás se rozhodli pokračovat ve studiu, což je velmi chválihodné. Ať už si vybrali jiný učební obor na naší škole, nebo chtějí zvyšovat svou kvalifikaci jinde, přejeme jim úspěch i štěstí v dalším studiu, protože tím se rozšiřují jejich možnosti a uplatnění. Neměli byste zapomenout poděkovat rodičům, vašim blízkým a vychovatelům, že to s vámi po dobu studia vydrželi, stejně jako my, neboť to vždy nebylo snadné a úplně jednoduché. Rodiče do vás investovali peníze, čas, lásku, trpělivost. A vy jste se jim za to odděčili tím, že jste úspěšně dokončili studium. Dovolte mi, abych i vaším jménem poděkovala všem pracovníkům školy, kteří se svým nemalým úsilím a pedagogickým mistrovstvím podíleli na vašem úspěchu. Vážení hosté, své zasloužené vyuční listy si dnes převezmou přítomní absolventi za vaší milé přítomnosti. Přejme jim, aby si tento den užili, aby byl plný radosti a štěstí, ale i vzpomínek na společně prožité chvíle. Nyní přistoupíme k samotnému předávání vyučních listů. Absolventi budou předstupovat po jednotlivých oborech a z rukou třídních učitelů převezmou svůj vytoužený vyuční list. Určitě nebude chybět i pár drobných rad do života. Jako první převezmou svůj zasloužený výuční list dámy a pánové oboru stravovací a ubytovací služby, poté pánové zednického oboru s rukou své třídní učitelky magistry Markéty Jindrové. A
si já trošičku. Tak prosím. Drobné dárky, které věnovalo město Hostinné, tímto děkujeme. Kteří absolvovali obor truhlářská a čalounická výroba a dřevařské práce pod vedením starostřídního učitele Petra Noska. Nejprve si výuční list převezmou truhláři a po ní dřevaři, prosím. Tak jako první přebírá svůj další výuční list Belák Dominik a Prospěl s vyznamenáním. Dárečky od města Hostinné.
foto na památku. Díky. Děkujeme provozní službám. Dámy a pánové, všechny výuční listy byly již rozdány. Dovolte mi, abych našim absolventům za nás za všechny poblahopřála k dosažení kýženého cíle a popřála jim šťastný vítr do plachet a život plný úspěchů a radostí. Dovolte mi v tuto chvíli pozvat mikrofonu ředitele školy pana magistra Zbyňka Reka. Prosím vás, slovo. Vážení hosté, vážené dámy, vážení pánové, vážení absolventi, vážení kolegové, dovolte, abych vám i já jménem vedení školy řekl pár věd. Vždycky vám mluvím do duše, ale tentokrát to nebude. Tentokrát to budu mít velice jednoduché. Já budu pouze děkovat. Budu děkovat především vám, absolventům, protože jsme všichni, včetně vás, tedy zažili velice nepříjemné dva, možná i tři roky, kdy došlo k uzavření institucí, včetně institucí školských. Nějakým způsobem jste se s tím museli vyrovnat a bylo to především to, že probíhala distanční výuka. Museli jste se naučit spoustu nových věcí, museli jste překonat spoustu obtíží a spoustu úkolů a to se vám podařilo na jedničku. Proto také tady teď sedíte a máte všichni výuční list. Dále bych chtěl poděkovat vašim rodičům a základním zástupcům, protože bez jejich pomoci by to také nedopadlo dobře. Mnohdy vás rodiče museli během té distanční výuky do té výuky nutit, také vám pomáhali a také je potřeba jim za to poděkovat. No a v neposlední řadě bych chtěl poděkovat svým kolegům, pedagogickým pracovníkům. Protože ti měli opravdu v době distanční výuky obrovskou práci a zhostili se jí tak, že odučili vlastně všechno to, co měli, což vlastně prokázalo vyšetření České školní inspekce. Takže to, co bylo plánováno odučit během normálního školního roku, bylo odučeno během distanční výuky. Za to jim opravdu vřele děkuji. Závěrem bych vám popřál hodně štěstí ve vašem osobním životě, také ve vašem životě pracovním. Bohužel svět se kolem nás mění a mění se tak rychle, jak snad nikdo nepředpokládal. Budete čelit mnoha novým úkolům a věřím, že se jich zhostíte dobře. Nyní bych připomněl jedno takové přísloví nebo citát jednoho z nejvýznamnějších filozofů německé filozofie, a to Friedricha Nietzsche. Jehož citát se používá velice často a ten zní takto. Co tě nezabije, tě posílí. A já věřím, že ta doba minulá, kdy jste museli, nebo my všichni museli překonat spoustu obtíží, nás posílila a pokud se něco podobného bude opakovat, tak opět obstojíme na výbornou. Přeji vám šťastnou cestu domů, užívejte prázdnin a užívejte zbytek dnešního slavnostního dne. Děkuji vám za pozornost. Nyní poprosím paní starostku inženýrku Dagmaru Sahánkovou, která určitě ráda přidá pár hřejných a pozbudivých slov pro absolventy. Milí absolventi, vážený pedagogický sbore, vážení rodiče, milí hosté. Je mi ctí, že mohu promluvit k vašim absolventům tento dnešní slavnostní den. Město Sněm je velmi rádo, že zde má tuto vzdělávací instituci. Byli jsme rádi, že jste byli tady s námi v Hostinné.
Moc vám gratulujeme k tomu, že jste úspěšně absolvovali vaše studijní obory a dnes máte rukou výuční listy a můžete se pustit do toho praktického života. Já věřím, že naleznete uplatnění, protože víme v naší praxe, že pracovníků na trhu práce není stále dost, takže věřím, že to uplatnění naleznete velice rychle, že vás práce bude bavit, že jste si obor vybrali tak, aby vás práce bavila, abyste byli v tom budoucím životě spokojení. A jako upomínku na místnosti jsme vám donesli i drobné dárečky a věřím, že jste zde prožili krásná léta a na Hostinné budete vzpomínat a budete se do Hostinného určitě rádi vracet. Takže přeji vám, aby se vám splnili všechny vaše přání a dobře jste se uplatnili v dalším životě. Takže hodně štěstí. Do života. A o slovo nyní požádala zástupkyně absolventů Lenka Ješková z oboru kuchařské a stravovací služby. Takže Leničko, prosím, mikrofon je tvůj. Děkuji. Vážení učitelé, mistři odborného výcviku, vychovatelé, drazí rodiče. Dnes jsme si představili vytoužené výuční listy. 3 roky. Roky dospívání, tápání, nadíjí, rozporu a prvních lásek. Jak nekonečné se zdály na počátku našeho učení a jak neskutečně rychle utekly. Byly to roky nádherně bezstarostné, našli jsme se skutečné kamarády, se kterými se budeme dnes jen těžce loučit. Hodně jsme se zde naučili a dnes už stojíme na prahu nové životní etapy, kde všechny naše vědomosti, znalosti a dovednosti budou nemilosrdně prověřovány životem. A my věříme, že nestaneme. Ohlédneme-li se zpátky, už jen ve vzpomínkách zůstanou společně prožité šťastné chvíle, menší i větší lumpárny a žertíky, kterými jsme vás občas pěkně potrápili. Nedojedené svačiny, taháky, výmluvy, nedopsané sešity a chybějící přezůvky. Taky drobné radosti i starosti a pevná přátelství. Ano, my se dáváme s Bohem a naše cesty se rozejdou. Rozletíme se do světa v tří své budoucnosti. Dovolte mi proto jménem všech dnešních absolventů poděkovat vám, učitelům, mistrům, vychovatelům a vedení školy za vše, co jste nás naučili. Za trpělivost, péči, porozumění a velké pochopení. Za velký kus sebe, kterými jste nám nezvyšně dali. Naučili jste nás toho moc a věřte, že se budeme snažit, abychom se v životě dobře uplatnili. Vše zúročili, a aby se na nás slyšeli jen to dobré. Vám, milí rodiče a vychovatelé, děkujeme za lásku, podporu a umožnění studia. Děkujeme za to, že jste s námi sdíleli všechny naše starosti i radosti. Víme, že to s námi nebylo vždycky lehké. Chceme vám to nyní vynahradit. Chceme pracovat poctivě, jednoduše a prostě být řádnými lidmi. Chceme vám dělat radost. Držte nám prosím palce, aby se nám to povedlo. Já bych teďka ještě jenom jménem naší třídy chtěla poděkovat naší třídní učitelce. Chtěla bych vám toho říct dost, ale momentálně se skoupím jenom na jedno slovo a to děkujeme. Dámy a pánové, nastává skutečně
konečně a neodvolatelně chvíle loučení. Nadešel poslední den vašeho studia na naší škole. Až vykročíte pravou nohou ze dveří budovy školy a překročíte práh, který vás pomyslně dělí od reálného a skutečného života, vzpomeňte si občas na ty chvíle radosti, školních radovánek i neřestí, legrácek i na své kamarády a spolužáky. Možná vás to v té rizí realitě povzbudí a osvěží. A kdyby se vám stýskalo, přijďte nás navštívit. Rádi vás uvidíme a potěšíme se z vašich životních úspěchů a radostí. Teď si zaslouženě odpočiňte, načerpejte síly, nadechněte se a rozmyslete si, jakou cestou se chcete vydat. Nyní již záleží na vás, jak své schopnosti, znalosti a příležitosti sami uchopíte a jak s nimi naložíte. Berte každou prohru jako zkušenost a každou zkoušku jako zocelování fyzických i psychických sil. A co říci závěrem? Letos uplynulo 140 let od narození a 100 let od úmrtí Jaroslava Haška, jednoho z nejznámějších novinářů, spisovatelů a publicistů, který za sebou zanechal nesmazatelnou stopu nejen v Čechách. Nemohu tedy jinak, než na něho vzpomenout, alespoň závěrečným citátem. Ať si bylo, jak si bylo, přece jak si bylo. Ještě nikdy nebylo, aby jak si nebylo. Konec citátu. Prosím o závěrečné vystoupení Martina Levínského. Gracias.